Zapomenuté skladby barokních skladatelů našli a hudebně oprášili studenti Církevní konzervatoře v Opavě. Notové archy patří do sbírek Slezského zemského muzea a jejich tehdejší autoři napsali mnohdy mistrovsky náročnou hudbu, jak se o tom teď přesvědčili v orchestru Církevní konzervatoře. Děláte to fantasticky, jenom trošku delší to musí být, ne? Prostě je ta, pipa, ty dodám, nebo kousíček o dva myši chlupy to musí být, jo? Ještě, pojďme, to sami. 200 let ležela tato hudba ladem. Noty pocházejí od opavských minoritů, kteří si nechali opisovat a zasílat skladby i od skladatelů z nedalekých zámeckých rezidencí. V jejich sbírce je i Mozart nebo Haydn. My jsme pochopili, že ti skladatelé byli sami výborní a výjimeční, například houslisté a zpěváci, protože z určitého pohledu jsou některé pasáže v houslích až nehratelné. Minoritský kostel svatého Ducha v Opavě byl v 18. a 19. století tady ve Slezsku centrem duchovní hudby. I tady se hrály například skladby Karla Dieterse z Dietersdorfu. A zazněla tam i skladba piaristického kněze Jana Mašáta nebo čelisty zámecké kapely v Hradci nad Moravicí Jana Antona Albrechtsbergera. Jeho bratr učil Ludvíka van Beethovena. Ze sbírky Slezského zemského muzea je vybrala muzikoložka Markéta Wiesnerová. Zase tam jsou jenom party těch jednotlivých nástrojů, třeba tady varhan, tady zpěvu, můžeme se podívat třeba ještě na hously. Když si představíme chrámový prostor, krásný zvuk, akustiku kostela, tak i toto malé obsazení opravdu umí vyrobit krásný zvuk a krásnou atmosféru skladeb, které hrajeme. Orchestr Církevní konzervatoře vystoupil v opavském kostele svatého Václava. Celý projekt má v roce české hudby připomenout, že ji tvoří i jiná jména, než jen velikáni jako Dvořák, Smetana nebo Janáček. Helena Dohnalová a Zuzana Rajdová, Česká televize.